Děkuji za slovo, hezké odpoledne, dámy a pánové. Možná na úvod na vysvětlenou, proč tady dnes sedí předseda sociální demokracie. Je to úplně jednoduché, naše partnerská strana Svoje sociální demokracie má dnes svůj stranický kongres v Košicích. Jak víte, na Slovensku v březnu proběhnou předčasné volby a díky vynikajícím kontaktům ČSSD a Smeru dnes samozřejmě pan předseda Sobotka jel podpořit právě tento předvolební kongres slovenských sociálních demokratů. Ústřední výkonný výbor České sociální demokracie se dnes zabýval jednak dokončením debaty zahájené na programové konferenci ČSSD. Jsme schválili podkladový materiál pro nový střednědobý program a já to považuji za velmi důležitou zprávu. Sociální demokracie vyslala voličům po volbách v roce 2010 jasný vzkaz s ohledem na volební výsledek a to, že jsme skončili v opozici, že postupně chceme přicházet s novými programovými alternativami. Že chceme přijít také s novým stylem politiky, s novým stylem komunikace s veřejností, s odbornou veřejností a nechceme, aby ten stranický program vznikal pouze a jenom na stranické půdě, ale by byl výsledkem širších debat. Jak víte, sociální demokracie uskutečnila takové turné po České republice, turné můžete nám do toho. Je to záležitost, na kterou chceme navázat a chceme ji rozvíjet ve všech krajích České republiky. V příštím roce samozřejmě i s akcentem na krajské volby a výsledkem jsou reformní návrhy pro střednědobý program ČSSD. Jsme razantní opozicí, opozicí, která vždycky bude vyčítat vládě vážné chyby, bude komunikovat vlastní řešení a potom byl právě dnešní ústřední výkonný výbor. My jsme schválili reformní návrhy v oblasti zdravotnictví, boje s korupcí, v oblasti daní a také v oblasti důchodu. O podrobnostech těch jednotlivých reformách vás samozřejmě seznámí kolegové, kteří pracovali na těch programech. Já snad jenom z těch nejzásadnějších věcí uvedu, že v rámci reformy zdravotnictví sociální demokracie nadále počítá a trvá na existenci páteřní sítě zdravotnických zařízení, které budou fungovat na neziskovém principu. Myslíme si, že je třeba zásadním způsobem změnit systém financování zdravotnictví, snížit počet zdravotních pojišťoven, samozřejmě zcela jinak koncipovat otázky porovnávání kvality zdravotní péče, ceny tvorby léčiv, to je důležitá záležitost, a také koordinovat otázku modernizace nemocnic a veřejných investic v oblasti zdravotnictví. Hovořili jsme také o regulačních poplatcích. Mohu jasně říci, že výsledkem ústředního výkonného výboru je to, že sociální demokracie je samozřejmě pro zrušení regulačních poplatků. A jediná věc, která zůstává po dnešku otevřená, uvedeme ještě vnitřní diskusy, je otázka eventuálního budoucího příspěvku pacienta na stravování v případě, že bude pobývat v lůžkovém zdravotnickém zařízení. To je věc, která po dnešku rozhodnuta ještě není a my s definitivní platností rozhodneme na příštím jednání ústředního výkonného výboru. Ale opakuji. Obecně platí, a ta teze je obsažena v našem programovém dokumentu, že chceme zrušit stávající podobu regulačních poplatků ve zdravotnictví. Podle nás nemají žádný významný regulační efekt. Neprokázala se efektivita zavedení těchto regulačních poplatků a peníze, které vlastně přináší to poplatky do zdravotního systému, zásadním způsobem neřeší jeho fungování. Já připomenu, že ročně české zdravotnictví absorbuje sumu větší než 200 miliard korun. 200 miliard korun. Regulačními poplatky pan Julínek a teď nově pan Heger tahá lidem z kapsy řádově jednotky miliard korun a podle našeho názoru to není systémové řešení, které pomůže českému zdravotnictví. V oblasti boje s korupcí o tom samozřejmě podrobně budou hovořit kolegyně Marie Benešová a také kolega Jeroným Tejc. Nám jde o to, aby se z toho deklarovaného boje s korupcí, připomenu, že tato vláda si dala do svého motta právě to, že je vládou boje s korupcí, nestala fraška. Fraška, kterou teď zažíváme, a připomenu, že jenom za poslední měsíc museli odejít dva členové Nečasovy vlády. V listopadu to byl ministr průmyslu a obchodu Kocourek, který tak úspěšně odkláněl peníze, až byl odkloněn z vládní funkce. A před několika dny ministr Besser za TOP 09, to je ta strana, která o sobě říká, že je ten koaliční bourák v boji s korupcí, v čele s čistým Schwarzenbergem a zejména Kalouskem. A samozřejmě TOP 09 tady měla ministra, který rok a půl hal, který rok a půl v majetkovém přiznání neuvedl, že takovou malou drobnost být ve Spojených státech amerických. Navíc prostřednictvím firmy, kde byl s člověkem, který byl trestně odsouzen za korupci. Tak já myslím, že česká veřejnost prostě dělá jasný obrázek, jak pravicoví politici myslí vážně boj s korupcí. Sociální demokracie
má vlastní návrhy, vlastní recepty a my jsme připraveni oboje s korupcí pouze nežvanit, tak jak to dělají ministři této vlády, ale něco reálného také udělat. V oblasti stabilizace veřejných financí musím připomenout to, jakým způsobem vystupoval premiér Nečas v Bruselu na posledním Eurosummitu. My jsme přesvědčeni, že je chybou, že se Česká republika vzdaluje od mainstreamu Evropské unie. Jsme přesvědčeni, že by Česká republika měla být aktivnější v těch otázkách, které se týkají eurozóny, i když ještě fakticky zavedené euro v České republice není. To budoucí řešení globální ekonomické krize i z pohledu České republiky při respektování národních zájmů musí mít globálnější charakter. My sami o sobě prostě nedokážeme bojovat s globální krizí, máme tady jednotný evropský trh, máme tady globalizované trhy a je jasné, že sama o sobě Česká republika prostě ekonomickou a finanční krizi nezdolá. Musíme být součástí nějakého většího uskupení, většího organismu a myslím si, že je špatně, když se sama česká vláda pod vedením Nečase vyšachovává z toho procesu. Nejsme součástí evropského mainstreamu, budeme se vymezovat na rozdíl od jiných členských států Evropské unie, které stejně jako my vstoupily v roce 2004 a do budoucna jsme přesvědčeni, že tato pozice může poškodit Českou republiku. Byli bychom rádi, kdyby vláda ta svá uvažovaná opatření začala reálně diskutovat s opozicí. Vláda se s námi o tom nebaví. V poslanecké sněmovně pravidelně odmítá zařazování informací o jednání evropských rad. Předseda vlády nemá zájem o dialog s opozicí a my si myslíme, že je to zvlášť v době té hospodářské krize velmi špatné. Konečně poslední z reform, které jsme dnes projednali a máme závěry, je penzijní reforma. Samozřejmě o tom bylo pořízení ministr práce a sociálních věcí Zdeněk Škroma. Takže to jsou, dámy a pánové, usnesení, která jsme dnes schválili v rámci střednědobého programu a programové konference. Samozřejmě jsme dnes na schůzi ústředního výkonného výboru hovořili další věci aktuální politiky. Příští týden bude v poslanecké sněmovně schvalována přímá volba prezidenta republiky, k tomu také řekne pan předseda poslaneckého klubu Tejc a následně v Senátu, určitě o tom bude hovořit také pan předseda Senátu Milan Štěch. Pro sociální demokracii je otázka přímé volby jednou z dlouhodobých programových priorit. Připomenu znovu, že už od roku 1992 prosazujeme přímou volbu prezidenta republiky a jsme připraveni udělat všechno pro to, aby prošla v těch nadcházejících týdnech oběma komorami parlamentu a v roce 2013 si občané České republiky vybírali hlavu státu přímo. Budeme rádi, když to bude už prezident, který nahradí na Pražském hradě u desetiletku Václava Klause, aby byl vybrán všemi občany České republiky. A je otázkou, jestli do budoucna pak ten princip přímé volby bude aplikován i na další veřejné funkce, nejen na celostátní úrovni, ale bavme se do budoucna. A opakuje to pouze diskuse, otázka přímé volby hejtmanů, případně primátorů a starostů. Dámy a pánové, tolik asi ode mne informace k dnešnímu průběhu středního výkonného výboru a prosím teď kolegy, aby podrobně věci uvedli.